Mým cílem Survivoru je přežít a nikoho nesníst, takže tam budu dělat velký. Takže to je jako můj hlavní cíl a asi ten největší cíl, co bych chtěl splnit, a doufám, že teda splním, nevypadnout jako první. To by bylo jako ostuda, že bych prostě řekl, tak já letím na 3 měsíce a vrátil se za 2 dny, tak to se úplně nechce. Jako já jsem od přírody takový lídr, ale to už jsem vypozoroval, že není úplně dobrý, takže to klidně rád přenechám někomu staršímu, jestli to někdo starší je vůbec. Já jsem červy, ale to už takový normální, žraloka jsem je. Jako s ním fakt všechno. Nemám problém vůbec s ničím, protože já jsem dřív jsem neměl tolik peněz na jídlo, takže jsem žral jako fakt všechno úplně, jako na co si vzpomeneš, abych neměl hlad. V tomhle vlastně směru jsem docela jako asi s tím jako vytrénovaný a možná, že to bude fakt v pohodě. Fakt jsem toho fanda, fakt mě to baví už odmala, jsem na to koukal, takže to není něco, co bych neznal. A o to víc vlastně se toho teďka bojím, protože si myslím, že záleží na tom kolektivu vlastně. Někdy tam chtějí jako silný ty lidi kolem sebe, někde hnedka naopak vyhoděj. Je to takový, prostě podle mě se na to nedá připravit.